kleine Überraschung, meine Herrschaften. Einer unserer ausländischen Gäste, Fräulein Marie. Fräulein Marie bittet um ihre moralische Unterstützung, da sie heute zum ersten Mal im Striptease auftritt. Sie kommt nämlich aus Prag. Fräulein Marie, darf ich bitten? Sind Sie eigentlich Deutscher oder Amerikaner? Kann Ihnen das nicht egal sein? Oh. Eigentlich. Was werden wir hier machen? Wofür? Im Namen tausender ihrer Landsleute, die in der Fremde für die Freiheit der Heimat arbeiten, während sie die Hure machen. Aber warum mache ich sie? Ich habe studiert, an der Rechtsfakultät. Ihr habt uns gerufen. Warum lässt ihr uns jetzt nicht leben? Ich kenne Tschechen, die hier recht gut leben. Wovon? Es gibt allerhand Möglichkeiten. Zum Beispiel Spionage. Ich glaube, da ist es immer noch anständiger, eine Hure zu machen. Dann gibt es noch eine Möglichkeit. Welche? Bitte? Aus dem Wagen springen. Dazu fahren Sie ein bisschen langsam. Da und jetzt? Ich kann die Reklamen noch lesen. Du fängst an, mich zu amüsieren. Ich komme bestimmt zu deinem Begräbnis. Se jméno tvé, přijď království tvé. A stůn zíra. Buďte prokleti.
Vašku! Vašku! A neskákejte pro škeble! Tak skoč, napřed ty. Já skočím, ale ty neskočíš, ty neskočíš. Soll eine tschechische Emigrantin sein, doch wer ist er? Schwester, er müsste sich kommen, bevor er noch sein neues Gesicht sieht, denn sonst erkennt er sich doch nicht mehr. Ja, ja, Herr Prima. Denken Sie. Erinnern Sie sich doch. Sprechen Sie. Denken Sie. Erinnern Sie sich doch. Sprechen Sie. Denken Sie. Erinnern Sie sich doch. Svět je veliká a velmi hladká koule. Koule kulatá. A proto nekončící. Končící. A proto i plná dálek, o kterých se lidem zdává. Lidem zdává někdy tak, že jako v spánku. Jako v spánku jdou, a chodí křížem krážem. Křížem krážem bloudí po té hladké kouli. Hledajíce marně přeludy svých dálek. Těch svých dálek, které nikdy nezahlédnu. Nezahlédnu, protože jsou příliš blízko. Příliš blízko, jak jejich vlastní tváře, jejich vlastní tváře, které přitom ztrácí. Když tak bloudí dál a kloužou po té kouli, po té hladké kouli, která náhle končí,
když se člověk zbudí z mámivého spánku, který na neštěstí nebyl, nebyl jenom snem. Captain, he is here. Hello, Koenig. Hello, Captain. Your new co-worker. Čech? Dlouho venku? Dlouho. Cizinecké? Už jste pro nás pracoval? Samozřejmě, pane Kubiš. I think a lot of smash-ups for all our boys. Your doctor was an artist, Koenig. That crash has raised your value 100%. Teda, Franto, to je fantastické. A já přitom... You feel okay? Yes, sir. Do you want a new job to go with your new face? No, sir. We need an exceptionally competent man, Koenig. Where is the job? I think we have some news from home for Mr. Koenig after his long illness. Don't we, Kubiš? Tvůj táta, Franto, umřel. Maria se znovu vdala. Where is the job, Captain? More soda? That's enough. We're having a little trouble in your country. There's some material we've been wanting from your aviation industry. One of your boys was arrested before handing on the microfilm. The others got cold feet. They've stopped operating. Our prog man is calling for help. It isn't an easy job. It's a question of microfilms and of building up a strong network. With that face, you could go legally, if you don't have any feeling against it. What should I go as, Captain? As Brunswick. Brunswick? Uh-huh. In your fever, you talked with a man named Brunswick. Some kind of knight with a magic sword. Ah, in quanto a questo sono perfettamente d'accordo con te. Che cosa ne pensi del treno? Senti, in quanto il treno ogni due giorni. Ça va, monsieur? Tout va bien, monsieur. Je konečně jako každá propaganda určena pro člověka z ulice. Československá skutečnost je přirozeně mnohem složitější. A pro nás, naší práci, je určující masová deziluze vlivem intelektuální nesvobody i fyzického teroru. Tanto! Všem hlavy dolů. Anstand! Anstand, Kopstand, Kabulo, Flickflack, Rundet. Qu'est-ce que vous avez fait avant? Musical Dupont en Chicago. Your last engagement? Cabaret Circus Europe. Directeur? Madame Touvan. Maintenant en liquidation. Die besten Jongleure. Pierre Martini. Circus. Walter Royal, Barnum Bali. Flying Trapeze. Two Tornado, Six Horvath, Mrs. Lembey. Kdo je to?
Rudý Kopacek, Clown Revy Welt, můj budoucí partner. Původem Čech, utekl po první válce do světa. Jeho bratr deputátník, příběnice okres Planá. Kopáček mu veze peníze. Jeho dcera Luisa, umí rovněž česky, chtěla být tanečnicí. Po smrti své matky partnerka svého otce. Svobodná, uzavřená samotářka. Warum bewerben Sie sich um ein Engagement in Varieté Welt? Ich habe in Erfahrung gebracht, dass der dritte Clown krank ist. Bon. Na schön. Very good. Dobrý, Franto. Department Mickey Mouse. Kubeš. Captain, Brunswick is ready. Yes. Franto. Brunswick, Captain. Lots of luck, my boy. Come back okay. Oh, yes. Don't worry, Captain. Seit so vielen Jahren wieder nach Prag zurückfahren. Ach, mein Gott. Erschinka. Junker Medjing. Das ist Chocolon. Ça va, Ivan. Ich habe meinem Bruder gesagt, komm zu mir, komm in die Welt hinaus. Hier in dem Land, da wird es immer nur Not geben. Alle Karliček. Sie müssen uns doch die Felder geben, hat er gesagt. Ja. Ich bin neugierig, was er jetzt sagen wird, wo sie ihnen die Felder wieder weggenommen haben. Servus, Gautschuk. Guten Morgen, Herr König. Morgen. Morgen. Morgen, Franz. Gestatten? Ach, bitte? Warum schauen Sie nicht hinaus? Ich habe schon viele Städte gesehen. Brauchen vielleicht nicht? Sie kennen Prag? Nein. Ja, sind tak strašně nervózní. Ich bin so nervös, dass ich jetzt wieder nach Prag kommen soll. Prag. Navštívte Cirque Varieté Welt. Cirque Varieté Welt poprvé v Praze. Od zítřka ve Velkém Varieté. Představení denně v 16 a ve 20 hodin. Předprodej zahájen. Herr Kopacek mit Tochter. Kopacek, já jsem Kopáček. Příběnic. Prosím, děkuji. 317. Herr König. Danke für was. Ja, bitte. Hosté a novináři probíhla ve velmi srdečném ovzduší. Zprávy z domova. Krajské výbory odborových svazů v Brně udělili k 42. výročí Velkého října dalším 6 kolektivům titul Brigáda socialistické práce. Mezi vyznamenanými je i vzorná omítkářská četa Františka Vytoula z Inkstavu. V prodejnách družstevních jednot prodali za letošních 9 měsíců téměř za 18 miliard korun zboží. Ve srovnání se stejným obdobím loni je to o 750 milionů korun víc.
Jen v prvním pololetí prodali jednoty například o 5500 jezerických praček, 3600 domácích hladíček a také o 2290 kun více než loni. Náš národní průmysl bude v příštím roce právě čtyřikrát více než předváleční takzvaný svobodně podnikatelský průmysl. Za další pět to bude už šestkrát víc než před válkou. Ty technische Probe ist um sechs. Danke. Gehen Sie spazieren? Auf die Post? Und Sie? Mit Ihnen. Ich habe ja schon gewartet, wie Sie sehen. Sie wussten, dass ich komme? Sie wussten es nicht? In diesem Brief schreibt nämlich mein Vater seinem Bruder nach Příbějnic, dass wir eine Menge Geld für ihn gespart haben. Und das wird mein Mittel kleiner. Macht das nichts? Ich riskiere es. Ah, und Sie werden nicht so kurz kommen, denn ich bin trotz aller Hässlichkeit ein famoses Mädchen. Das ist nur eine Frage der Intelligenz, wie rasch man dahinter kommt. Ah. Das ist der Ritter Brunswick. Der Sage nach wird er hierher zurückkehren, wenn die Not des Volks am größten ist. Und mit seinem Zauberschwert, das auf den Befehl hört, alle Köpfe ab, den Feind vernichten. Wenn ich Sie langweile, sagen Sie es ruhig. Ich möchte nicht, dass wir uns beide langweilen. Wenn ich Sie langweile, kann ich von der Brücke springen. Wissen Sie, was unser Familientraum war? Viel Geld zu verdienen, dann hierher zurückzukehren, in so einem stillen Haus wohnen. Ich gehe zum Ballett, hatte kaum seinem Bruder die Felder. Mutti findet hier ihr Grab. Das Letztere ist dir wohl am leichtesten aufzutreiben. Wie? Mutti ist es doch nicht gelungen. Sie starb in Dresden. Eine kleine Kugel im Kopf. Pani Králová! Beim Flugangriff. Ich hatte keine Ahnung, dass Sie von hier stammen. Pani Králová! Ihre Mutter lebt noch? Ja, už vím. Děkuju ti. Ihre Mutter lebt noch, Franzi? Nein. Und Ihr Vater? Nein. Niemand. Dobrý den. Bloček, prosím. Zapomněl jsem si koupit. Kus chybí. Tak si ho přilepte. Rád se procházíte?
Musíme být opatrní. Děláte vůbec ještě něco kromě toho? Poláčka zatkli. Ostatní dostali strach. Kde jsou ty mikrofilmy? Dostanete za ně dobře zaplaceno. Inženýr je zakopal. Chce je zničit. Pobláznil i mou spojku. Zajdete k němu sám. Dostane 10 000. Co dostanu já? Dalších 10. Na vaše konto u nás. Jak mi dáte zprávu? Prospektem Bílé labutě. Jak ho dostanete, přijdete sem. Ale co když inženýr odmítne? Přitlačíte. Herr König. Bitte, bitte, ein Wiener Waldschick.
Váš chodík o vás vypráví, že jste jazykový fenomén, pane králi. Můj muž se vás pokusí oba z té nádeničiny vyreklamovat. Pane králi, váš otec je Kovák, že? No ale především jsme všichni Češi. Po válce vás vezmu do svého velkého obchodu. Při svých schopnostech jste za chvíli Gemachtermensch. Naši tě žerou. Kam se to koukáš? To je Marie. Člověče, proč ji nezbalíš, když se ti líbí? Nebo snad máš strach z vlastního bráchy? Dovolíš, Vašku? To je přece klukovina, ne? Počkej, až to skončí. Jak se jmenujete? Marie. Marie? Neberte si Vaška Marie, to je počtář. A vy? Já. Poštovní holub. Lítáte? Až to skončí, tak poletím. A skončí to jednou pro vždycky, nebo to začne zas? Ne, už nikdy to nezačne. Já to zařídím. Jak? Obejdu všechny lidi a řeknu jim, že vy to nechcete. Pak budeme dělat všechno, co teď nemůžeme. Bydlet v krásných domech. Jezdit po světě. Studovat medicínu, tancovat, svítit. Pořád budeme svítit a vůbec nikdy nestáhneme zatemnění. Na, vem si to. Když jsem byl malý kluk, tak jsem si takhle představoval duši. Na, vem si ji. Duši. Suchen Sie was, Kollege? Suchen Sie was? Ja, ein Telefon. Bitte, wollen Sie Platz nehmen? Nein, verzeihung. Hello.
Dobrý den. Počkej, Teresko. Přejete si? Sprechen Sie Deutsch? Ja, ein bisschen. Wohnt hier Herr Václav Král? Ja, ist mein Mann. Ich bringe eine Nachricht. Für ihn? Ich glaube auch für Sie. Kommen Sie weiter, bitte. Danke. Mami, pan. Ich bringe nämlich eine Nachricht von jemandem, der auch Ihr Mann ist. Ich bin amtlich geschieden. Es war doch nicht meine Schuld, das habe ich nicht seine Adresse gehabt. Mami, pan. Und Sie da buchen Ihre Skopitsch. Mami, wie sind Sie daher gekommen? Keine Sorge, dienstlich. Aus Zürich. Wollen Sie meinen Pass sehen? Wo haben Sie ihn getroffen? In Südamerika. Wie geht's meinem gewesenen Mann? Er möchte wissen, ob Sie etwas brauchen. Nein, er braucht vielleicht. Nein. Auch möchte er wissen, wie es seinem Sohn geht. Er hat keinen Sohn. Können Sie ihm das sagen? Der Vater von meinem Sohn ist tot. Co bude s jeho duší? Marie. Dobrý den. Prosím, soudruha Václava Krále. Vaši král do vrátnice.
entschuldigen Sie. Darf ich Sie um diese Gesellschaft berauben? Nur wenn Sie sie heute durch Ihre ersetzen. Ihr Vater hält Sie kurz, wie? Tja, aber nur auf meinem eigenen Wunsch vorher mit ernsten Absichten. Das macht auf Sie Eindruck. Wie wenn ich mich nun daraufhin zurückziehe? Warum verraten Sie Ihr Geheimnis? Sie würde ich nie heiraten. Sie haben einen so ausgeprägten Charakter. Sie wären imstande zu verlangen, von der Frau geliebt zu werden und ich... Ich sehne mich eher danach, dass man mich liebt. Sehnen? Sagen Sie mir, Luise, warum lernt der Mensch, sich nach etwas zu sehnen? Warum sagt man ihm nicht, dass Lebertran bekömmlicher ist? Wer sind Sie eigentlich, Franzi? Wo sind Sie zu Hause? Zu Hause? Im Zirkus, Varieté, Welt. Wie erlangt man dort die Staatsbürgerschaft? Man darf keine Erinnerungen nachhängen. Sonst darf man alles. Sehr vorteilhaft, nicht? Keine Erinnerungen? Und wie kann man das? Sehen Sie, ein Beispiel. Das ist ein Mensch. Ich oder Sie, das ist egal. Und das? Das ist die Erinnerung. Eine Erinnerung, die existiert und plötzlich wieder und wieder auftaucht. Was machen wir mit ihr? Wir unterdrücken sie, damit wir nicht betrunken werden. Und hat sie damit aufgehört zu existieren? Und was werden wir tun, Franzi? Zu viel, Franzi. Kommen Sie nach Hause. Schienen. Das ist Schwindel. Man bringt sie her und legt ihnen die Hand auf die Schienen. Was fühlst du? Na, dass sie kalt sind. Und sie lachen. Du Tölpel. Die führen doch zu allen Ozeanen. Kannst du denn nicht den Duft spüren? Geheim. Du kannst nicht träumen. Träumen. So lernen sie also träumen, Luise. Das ist großartig. Ja. Und sie wollen in den Zug. Wohin fährst du? Fragen sie erstaunt. Na, zu allen Ozeanen, die den Schienen den Duft geben. Und sie sagen... Es ist verboten. Verstehst du? Verboten. Der einzig gesunde, der einzig frische Duft, sagen sie, ist hier. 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 Sie trinken zu viel, Franzi. Thank you.
Moc spíš. Pojďme domů, prosím vás. Františku, vždyť je to nesmysl, co tady dneska děláme. Má tvůj muž narozeniny, Marie. A taky demokracie. Poslední bitva vzplála. Vždyť je to všecko volovina, to nemůžou vyhrát, Franto. Táta říká, že Západ zakročí. Například u nás v Ferolinkách zvedneš telefon a máš tam rovnou Paříž, Londýn, Curi. Rozumíš, for je totiž v tom, že každá z těchto pitomých kolí nás spojuje s celým světem. A na tom nikdo nic nezmění, i kdyby se stavil třeba na hlavu. Stádo! Králíci! Nech toho, prosím tě. Pardon, já jsem zapomněl. Pojď domů, nemám chuť se v 5 hodin ráno hádat. Musíš zkazit každý večer? Můžeš to pochopit, že nemám náladu zrovna v téhle době se vybavovat někde po barech s milionářským flákačem o telefonech a kolejích? Podívej se, já mám dneska narozeniny, jestli o tom nevíš. Za druhé je Kubeš můj kamarád a za třetí mě jde celá ta opičárna už tak na nervy. Co je mi do toho, prosím tě? Co mě je do toho? Mě zajímá svět, rozumíš, a ne plakáty aerolinií. Svět! Svět. Co vlastně chceš? Co konkrétně? Pojď domů. Domů! Domů! A co když se mi nechce domů? Co když se mi chce třeba hodit po zábradlí nebo skočit? A letět! Tak skoč. Sobče, vzala jsi s mou duši. A co jsi mi za ní dala? Co? No co? Na Staroměstský, nepůjdeš? Nevíš, co bych tam dělal? To je pravda. Ty tam opravdu nemáš co dělat. O politiku jsem se nikdy nestaral. A volat se sebe dělat nebudu. Jseš tak pitomej, kluku, nebo co? Zase toho hádání. Hlavně, že vy jste všichni chytrý. Jenom dejte pozor, abyste se nepřepočítali. Počtáři. Kubeš toho ví trochu víc než vy. Myslím, že toho zítra bude vidět ještě víc. Já mám takový dojem, že jim to dneska spočítáme jednou pro vždycky. Mě taky. Co ty máš s těma kolaborantama společného, prosím tě? To jsou totiž jediný lidi, kteří mě pomůžou, až to bude potřeba. Čemu pomůžou? To je moje věc. Marie, kam jdeš? To je moje věc. Vy mluvíte česky? Vy jste Čech? Sie haben Tschechisch gesprochen. Lassen Sie mich bitte allein. Ich möchte schlafen. Máte tu poštu.
pátá? Ne, to je čtvrtá, ale páťáci už jdou. Pepiku, už jdu. Tak fajn, klidně tam Jirku postavíme a uvidíme, co se může stát. Tak ve čtyři a s míčem. Pojď, Honzo. Ahoj, Lukáši. Chlapče, prosím tě, kudy se tady dostanu dolů do Prahy? Přece elektrikou. A vy nejste z Prahy? Zvali je Tévelt. Vy jste od nich? A co tam děláte? Kotrmelce. Tak to já bych teda radši kousek s vámi, že nejste z Prahy. No to víte, my tu máme 40 nových ulic a to byste 100% zabloudil. A vy jste jako akrobat. Přijď se podívat a uvidíš. Už jsi někdy slyšel, co je to pirouet salto? Já teda osobně budu asi matematik. Proč matematik? No oni jsou dneska vlastně nejdůležitější. Skrz kybernetiku, víte? I když teda klauni jsou taky potřební. Tak který to teda je? A prosím vás, neměl byste náhodou volňásek? Jak se jmenuješ? Lukáš Král. Táta je taky matematik? Ne, táta je dělník, kové ingoty. A to je teda taky velký kumšt. Jako myš v kleci. Hele, spadla. Tak to já tam musím jít. Našledanou. Kluci, kluci, teď máš špatný těžiště. Máš špatný těžiště. Proč jste nepřišel včera? Měl jsem jinou práci. V Břevnově? Mám své úkoly. Ohrožujete nás. Nešlo by to za 10 000 jeměji? Kdy převezmu? V kabině najdete černou aktovku. Na peníze. Zítra po 10:00 budete večeřet u fontány v Parku kultury. Kde to je? Bývalé staré výstaviště. Člověku, který vás požádá o drobné, umožníte výměnu vaší tašky za jeho. Budou v ní zašity mikrofilmy. Od té chvíle za ně budete ručit. To jste vymyslel sám? To je ohromně nenápadné. Hodinu si věc aktovkou, ve které je 10 000. No, tak si vemte sebou tu vaši slečnu. Ne? Všechno se mám přece vysvětlit, Luizo. Snad se dá pochopit, že člověk, který náhodou přijede do staré vlasti a na rozdíl od vás nenávidí vzpomínky, zapře svou řeč.
Nemusí být vždycky příjemné vzpomínat na domov, nemyslíte? Tak abychom tu komedii skončili. Půjdem. Počkejte ještě minutu. Proč? Třeba vás chci požádat o ruku. Karle! Mně je přece úplně jedno, jestli jste Švýcar, nebo Stramtárie, rodák, nebo emigrant. Mně je to přece úplně jedno. My God. Proč se musím zamilovat zrovna do chlapa, který na mě úplně kašle? Skákal jste někdy z něčeho takového? Chcete? Ne. Chci někam, kde s vámi ještě nikdy nikdo nebyl. Proč? Zdá se mi, že při svém věku už mám nárok na něco svého vlastního. Jel jste někdy jízdu smrti? No. Neodvolatelně poslední jízda. Počkej. Já jsem šťastná. A vy? Promiňte, prosím vás. Nemáte náhodou drobné? Luise is not here. Ja, bitte. Ja, Fati. Lassen Sie mal auf, Herr König. Vor 30 Jahren habe ich dieses bettelarme Land verlassen. 30 Jahre habe ich im Ausland gearbeitet, wie ein Taglöhner gearbeitet. Nur damit ich heute meinen Bruder nach Prag einladen und ihm Geld geben kann. Bruder przyjedzie dnes. Und ich habe nicht die Absicht, ihm gleichzeitig mitzuteilen, dass ich jetzt meine Tochter in der Welt herumtreiben wird. Luise wird heiraten, einen soliden Menschen heiraten, und Sie werden sie nicht daran hindern, Herr König! Vati. Vati. S kým budu spát a koho si vemu, to musíš tentokrát nechat na mě. Ano? Erledigen Sie bitte Ihre privaten Sachen woanders. Thank you.
Quando viene?
Já uzavírám. Absperren. Gute Nacht. Jak se zvrátil? A co ten obličej? I řeč jsi ztratil? Co chceš? To jsem se přišel zeptat já tebe. Co od nás chceš a co tady děláš? Kotrmelce. Viděl jsi, ne? To jsi dělal celý život. Myslel jsem, že se chystáš na něco většího. Ty jsi matematik? Ne, dělník. To je rozdíl, ne? Není. Ale to ty nemůžeš pochopit. Ty asi moc věcí tady nemůžeš pochopit, viď? Co dělá moje žena? Co dělá tvoje, nevím. Moje má noční službu. Kdy odjedeš? Na to ses přišel zeptat? Podívej se, já jsem se s tebou nepřišel bavit. My nejsme ani hloupí, ani se tě nebojíme, už ne. Zajímá nás jenom, jak jsi mohl dostat vízum. Pokud vím, utekl jsi nezákonně. My? Nás? Kdo je to? Nás všechny to zajímá. Zatím o tom víme pouze Marie a já a podívej, správně bychom měli... Učinit bezpečnostní opatření? Říkáte tomu tak? Ano. Vyrostli jste politicky. Vy všichni. A kolik by ti to vyneslo? Šaty máš pěkný. Ale jinak seš na tom zřejmě hůř, než jsem si mohl myslet. Víš, celých těch 8 let jsem pořád cítil, že mám bratra. Který udělal hloupost, ale který někde ve světě je. Bratra. Chápeš to ještě vůbec? A teď najednou nemám bratra. A žádám tě, aby ten Franz Koenig co nejdřív odjel. Jakou máš teď vlastně národnost? Ujistuj se. No, tu líva Augustin, ale si zhín. Luise, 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 tu entschwand. Ty Luise ist noch dort blieb mit den anderen. Ich hab nimmer kennen. Zaplatili za vás útratu? Vy jste šéf? Vy jste utek. Utek jste vy? 30 let jsem dřel. A teď mi nabídnou, abych bydlel u nich. Povězte mi. Změnili se oni nebo my? Karlík. Správce otrpěl z milosti a teď je on na tom samým statku ředitel. Tak on se změnil? Štěstí měl. Štěstí? Ne. Nic jiného. Máte rád Luizu? Já si jenom bojím, aby tu nechtěla zůstat.
Prosím vás, lidičky, pomozte mi. A proč? No proč? Brzo budeš grogy a půjdeš do penze. Dají ti tam u vás, tam u nás penzi. Tady by ti asi dali, ne? Karlík by ti nechal pásko a Luisa by mohla tancovat a žili byste si jako prasata v žitě. I ten hrob byste měli, ten pitomej, blbej hrob. Máš rád Luisu, viď? Pan Koenig nemá rád nikoho, Fati. Zůstaň tady, Luiso. Pan Koenig je radši sám. Luiso. Československý rozhlas končí své dnešní vysílání. Přejeme vám všem dobrou noc. Může sem někdo přijít? Může. Zítra tuto dýždím. Přišel jsem se tě zeptat. Ano, přijdu. Kam jdeš? Otevři. Tady není manéž. Tady je porodnice, jestli to nevíš.
Tak co ještě? Mám jen pár minut. Napsal jsem ti tehdy, že se pro tebe vrátím. Chci se tě zeptat... Jestli nechci jet s tebou. Můžu ti zařídit život, o jakém se ti nikdy nesnilo. Osm let jsi tam byl. Jak je to možné, že jsi vůbec nic nepochopil? Co? Že každý někam patříme. Ty jsi nikdy nikam nepatřil. Udělal jsi mi dost těžký život, ale to všechno je pryč, pryč i s tebou. Jsi pro mě dneska naprosto cizí člověk. A jestli s tebou mluvím, tak jenom proto, že bych chtěla vědět, proč jsi se vrátil. Můžeš mi to říct? Co tu hledáš? Hrob. Tady není tvůj hrob. Věřím, že my dva se vidíme dneska naposled. Dejte sem ty mikrofilmy. Nepovezete to. Příkaz od vás. Při neuposlechnutí vás máme likvidovat. Už jste někdy někoho likvidoval? Já dost často. Mějte rozum. Jde nám o krk. Vaší vinou. Máte děti? Dvě dcery. A proč tohle to děláte? Můj bože, já měl sanatorium. Vilu, majetek. Víte, kdo já byl? A víte, kdo jsem teď já? Přátelé, bylo pro nás ctí a potěšením vystupovat ve vašem nádherném městě stověžaté Praze. Za vaši pozornost děkuje a na nové shledání se těší Cirk Reví. Rein. Vem si rekvizity. Luizo. Ano? Na, můj vyslanec. Bude se tě omlouvat za moje hrubosti. Budeš s námi dělat dál? Samozřejmě. Nezmeškej vlak.
Pojď dál. Sedni si. Tak je to jako před léty. Jsme zase všichni pohromadě. Jenom táta chybí a potom František. Podívej se mi do očí. To je za tátu. Napadlo tě někdy, jak je matce, která 8 let neví, co je s jejím synem? Ptal ses na to někdy, tam někde, kde jsi byl? Bojíte se? Co ode mě chcete vědět? Kdo jsi a co tady hledáš? Jednou jsem ti na svět pomohla. Ale po druhé už to nejde. Tak jestli je v tobě ještě něco dobrýho. Tak? Tak ti to možná pomůže. Co? My. Čím? Čím mě chcete pomoct? Přihlaš se. Za hodinu odjíždím. Mami. Mami. Vyhrň si límec. Venku prší. Počkej. Ty nejsi klaun. Jsme připravovali nové triky, co? Teď se mi to momentálně nehodí. Kde je ta loutka? Cože? Kde je ta loutka? Rychle! Nekažme si vzpomínku. Ježiš. Co to dělat? Musím říct. Thank you.
a proto nekončící. Kopstand, kabolo, flikflak. Mami, pán. Křížem krážem bloudí po té hladké kouli. Hledajíce marně přeludy svých dálek. Ty nejsi klaun. Franz Koenig. To byl vrah. Tady 352. 352. Pruncvík mrtev. Zatkněte. Masér Smrček. Lázně Koruna. Inženýr Vrána. Lubomír Kopecký. Irena Poláčková. Karel Kasal. 3, 5, 2. Akce Brunsvík uzavřena. Thank you.